Tak já vás tady vítám na dalším semináři Unie grafického designu. Tentokrát přijali pozvání Lukáš a Ilona z Prahy, nebo ilustrátorské duo Tomsky a Polenský. Určitě znáte ze spousty časopisů a pracovali pro časopisy jako Reportér, Elle. Sami vám o tom určitě řeknou víc. Letos byli i nominováni na cenu Czech Grand Design za ilustraci. A já si myslím, že bych jim měla přenechat prostor. Děkuji moc, že jste přijeli a je to vaše. Tak my děkujeme moc za pozvání. My se tady posadíme a budeme si povídat. Tak, ať máte komplexní zážitek na celém pódiu. Moc děkujeme, že jste přišli, protože je to takové zajímavé vidět, že hodně lidí zajímá ilustrace, nebo to je to, co děláme, takže kdyby někoho nezajímala ilustrace, tak nic moc jiného se tady nebude mluvit, protože my moc nic jiného neumíme. A tak budeme mluvit o ilustraci. A určitě, protože raději kreslíme, a tak omluvte neprofesionální, nespisovné mluvení, a určitě, když vás bude něco zajímat, tak se ptejte, protože jinak budeme mluvit to, co mluvíme vždycky. A když z nás budete chtít vytesat nějakou zajímavost, tak si o ní musíte říct. Tak se nebojte zeptat a my vám pak dáme mikrofon, nahrajete svůj dotaz a my ho potom se budeme snažit zodpovědět. Tak tohle to je první slide. My bychom asi nejdřív chtěli říct, jak jsme se potkali. Že jsme byli ze začátku takový mladý, soutěživý a zvědavý, tak jsme se s Lukášem nějak přihlásili jsme se vlastně na Secret Wars, což byly takový soutěž, nebo battle ilustrátorů a malířů a kreslířů, storyboardistů, který proti sobě jakože bojovali. Během 90 minut měli nakreslit něco na toho druhýho, takový. Luky, jak to bylo? My jsme se seznámili jako nepřátelé, protože jsme nastoupili v boji proti sobě a snažili jsme se jeden druhýho vzájemně pokořit nějakou kresbou. Tenkrát jsme dělali takové ošklivé věci, takže jsme nakreslili 2x2 metry ošklivou věc a u toho jsme zjistili, že máme spoustu společných názorů a vykvetlo z toho přátelství, z té ošklivosti. A pak jsme hodně se spolu bavili o ilustraci, zatím na teoretické úrovni, a vykrystalizovalo z toho to, že bychom mohli zkusit na jednom projektu zaspolupracovat, jestli to bude taková medová písnička jako v našich teoriích. Tak jsme se zúčastnili projektu Fagani, který byl v Meat Factory v Praze. Možná Ilo může popsat nějaké detaily k tomu, co se tam dělo. No, bylo to jako animované graffiti. To bylo vlastně téma toho projektu. A protože Lukáš studoval animaci a já ilustraci a oba dva jsme věděli, že pokud budeme chtít kreslit a být vidět, tak se musíme zúčastňovat vlastně tady těch akcí. Ale ještě se navzájem o sebe jako otestovat. Takže jsme do toho šli společně, protože Lukáš teda kromě toho, že je výborný ilustrátor, tak i animuje. Takže tohle to bylo špatně takový... Špatně animuje. Špatně animuje, to jsme zjistili potom. Já jsem to věděl dřív, ale... Já jsem to zjistila až tady. A nicméně pro ten začátek to bylo hrozně důležité se zúčastňovat těchto jako akcí, který uvidíte dál, že se vlastně povídat dál. Tak pro ten začátek vlastně jsme si říkali, teďka jsme jako studovaný výtvarníci, ale jak se prosadit, co vlastně, jak na to. A furt platí to, že ke všemu je potřeba dvě ruce, tuška, počítač a ještě teda Wi-Fi a elektrika, aby z člověka byl ilustrátor a ještě pevná vůle. Tak a teďka ještě to tam můžeš nechat, teď to nevyplýtváme všechny ty snímky. Já vím, že se potom rozpovídáš. Hodně rychlý. A že protože musíme dodržet nějaké téma přednášky, které zní, jak prokreslit život, tak my jsme vlastně byli zrazovaní třeba od babiček, dědečků, že bychom si měli najít nějakou seriózní práci po škole.
už to v podstatě nesplňovala naše škola, kdy Ilona studovala loutkařinu a hračku a já jsem studoval tu animaci, která mě navíc ještě nešla, takže my jsme nějakou svou tvrdohlavostí a nějakým zázrakem začali přemýšlet o tom, že vlastně by nebylo špatný se živit tím, co jsme teda vystudovali a tím, co jako nás bavilo od malička, a to bylo to kreslení. Takže jsme začali spekulovat o tom, jestli by byla nějaká možnost se tím uživit. A protože jsme koukali na zahraniční ilustrátory, který jsme měli všichni jako hrozně rádi, tak jsme si říkali, že oni se tím sakra živí, tak my bychom mohli to taky udělat. Na místo práce v kavárně kreslit celý ten den a potom večer do té kavárny zajít, nebýt v té kavárně celý den. To byl takový jako nápad. My jsme si moc nevěřili, ale když jsme se o tom bavili, tak asi tím dvoučleným týmem jsme trochu dostali odvahu a tak jsme jednou někde šli v Praze jsme šli někde na pomezí Žižkova a Vinohrad. A Riegerovýma sadama. Někde u Riegerových sadů. A tam jsme natolik teoretizovali, že se přelil se vršek toho kýble a začalo to tect vedle, takže z teorie se stala potom praxe a z těch dvou ruk se staly ty čtyři ruce. Tohle mělo být video, ale nefunguje, protože jsme to vyexportovali do PDF a tam ten GIF nefunguje. Ale aspoň nevidíte tu špatnou animaci, takže můžete si představit, jak nádherně se to hejbalo v tom originále. Kdy ta ruka kliká a kliká na každém tom monitoru a kliká na takový ikony, který připomínají to rozhraní na Macu, ale je z nich vyskládané z těch programů ego, jako to ego, že se tam pěstuje v rámci práce i ego. A vlastně tohle tak jako v rychlosti vystihuje, co my děláme od zhruba těch 5 let, co se živíme ilustrací, že vlastně pořád děláme tu našu práci takhle do nekonečna. Tohle je taková depresivní věc, ale nás to docela baví. Tohle je taková pekelný motivační citát. Hodně si ho lidi kupují jako plakát, aby si to připomínali v práci, když takhle sedí. No, já jsem ještě k tomu slajdu teda chtěla říct, že nevím, jestli to vidíte, ale je tam vlastně nápis seš to, co děláš právě teď. A pro ten začátek to bylo hrozně důležitý, vlastně si, když my jsme se vlastně povídali o tom, co chceme dělat a čím chceme být, tak tam prostě bylo takových pár měsíců hluchýho místa, kdy si člověk říká jako teďkon vlastně kreslím a kdy můžu říkat, že jsem ilustrátor, kdy vlastně je to kdy se to stává pravdou. A my jsme to tak jako hezky obešli a udělali jsme z toho pravdu ve chvíli, kdy jsme se na měsíc zavřeli, ještě tenkrát jsme neměli ateliéry a pracovní místa, ale u mě bytě. A tam jsme si vytvořili takový hezký projekty, které nebyly na zakázku, nebylo to zadání reálný, ale my jsme si sami chtěli vybudovat portfolio a řekli jsme si, pojďme si jako dát navzájem sobě jako zadání a jak bychom to zpracovali. A vytvořili jsme pár produktů, jsou to čokolády, které se nikdy neprodávaly, ale kdyby nám to někdo dal jako zadání, tak takhle by to vypadalo, takhle by jsme chtěli, aby nás lidi jako vnímali, jakože tohle, co to budeme my. No. Ježíš, co k tomu doplnit, to bylo takový vyčerpávající. My jsme vlastně tenkrát, pokud se nepletu, tak Jíla pracovala, už ty jsi pracovala na živnosták. Bylo to tak, že ty jsi dělala hodně i grafiku. Je to tak? Já si občas vymýšlím, za Jílu mluvím, takže jsem jako pokornej, že se zeptám, jestli to tak ne, skutečně. Je to pravda, já jsem dělala ještě jako, já jsem si vlastně, protože už ve škole mi vlastně říkali, že ilustrace je strašně fajn obor, ale dá se, je to taková zábava. Spíš jako lepší se živit grafickým designem. A já jsem jako mladionká holka tomu věřila.
Což teď zpětně vnímám, že jsem ztratila 2 roky, protože jsem dělala weby. Ilona totiž chodila na ilustrátorskou školu. A tam jí řekli, že se ilustrací nemůže živit. Tak se na to vyprdla. A šla dělat weby a měla z toho peníze. A já jsem využíval velice poctivě rozvolňování na univerzitě. Takže třeba my jsme s Veronikou, která pořádá tenhle seminář, chodili do školy a vůbec si mě nepamatuje. Protože já jsem buď byl zalezlý v noře animátorů, kde jsme hrávali hry tady s děvčetem, které sedí hned vedle, s druhou Veronikou. A tam jsme sedávali a popíjeli víno pozdě do večera a moc jsme toho neudělali, takže ta animace taky podle toho vypadala. A v těch rozvolněních já jsem kreslil, co to šlo, protože se mě nějakým zázrakem povedlo dostávat zakázky z Brna za 500 korun třeba, které se děly v nočních hodinách a dali hodně práce a do dneška někdy, když oživím vzpomínky na ty reklamy a na ty zadání, tak mě se trochu svírá břicho. Takže úplně neprodukovali to nejlepší, kromě té 500, ale vyprodukovali nějaký výtvarný styl a nějaké zkušenosti velice dobré, které se potom strašně hodily. Takže potom my jsme na tom stavěli, tady na tom motivaci z univerzity a motivaci z reklamní branže z prvních zakázek kreslících, takže my jsme vlastně trochu věděli, do čeho jdeme. Dali jsme si za cíl, aby jsme úplně nebyli tak zničení, jako se to dělo během těch studijních let. A my jsme prostě skočili během toho prvního měsíce od té procházky v těch někde kolem Riegerových sadů a řekli jsme si, uděláme projekty, které nás opravdu baví a které by mohly se prezentovat na těch mezinárodních sítích. To znamená, tady jak je vidět už ten název Behance. My jsme ještě, důležitá věc byla, že tyhle ty projekty jsme začali prezentovat pod tím jménem Tomsky Polansky, takže jsme vytvořili jakoby profesionální webovou prezentaci. Zní to teďka srandovně, protože to má každý, ale tenkrát opravdu nebylo moc lidí, co před těma 5 rokama, je to před chvílí, ale moc lidí se ilustrací neprezentovalo na Facebooku a nebyl tam jako nějaký pravidelný feed a nebyli ani třeba Češi skoro na tom Behance, což je taková sociální síť pro designéry, nebo hodně tam jsou ilustrátoři, fotografové. Takže my jsme tohleto udělali, řekli jsme si, využijeme všeho, co je zadarmo. Protože Facebook je a vždy bude zadarmo, Behance bylo zadarmo, za web jsme dali nějaký drobný peníz a skutečně zafungovalo to, že lidi z okolí, kteří nás měli zafixovaný pod grafikou a pod Lacinou prací studentskou, zjistili, že oni jsou opravdu ilustrátoři, ještě si zvolili nějaké honosnější jméno než ten student, který pracuje na dohodu o provedení práce a začali ty zakázky nějakým způsobem chodit. Na základě těch prací, které jsme měsíc samozřejmě dělali zadarmo a chtěli jsme dokonce je dát těm lidem, pro které jsme je vyráběli. Oni je nechtěli. A my z toho máme do dneška legraci, protože vlastně ty práce, byť už teď jsme asi hodně přerostli, tak tenkrát se nějakým zase zázračným způsobem povedlo, že byly publikované ve spoustě knížek designových po světě. To byly tyhle ty. To byly tady ty. A hlavně lidi mají rádi ty čokolády, tak hodně ty čokolády se objevovaly publikacích a bylo to všechno mezinárodní. V Čechách se neobjevilo nic, ale sklidilo to výborný feedback. Takže my jsme vlastně na základě toho i trošku získali sebedůvěru a odvahu to dělat dál a první zakázky. Já ještě teda k tomu, abychom to shrnuli, vlastně vytvoření portfolia jména, pak teda toho oficiální části, což je ten web a sociální a pak odborná veřejnost, což je ten Behance, tak jsme si ještě mezi sebou udělali ceníky, protože to je jako další taková věc, o který se málo kdy mluví. Lidi se hrozně bojí si říkat za tu práci peníze, ale přitom je to důležitý, protože jinak se nehnete z místa.
A ve chvíli, kdy my třeba jsme dvojice, pracujeme, nebo původně to bylo tak, že Lukáš žil v Bratislavě, pak na Vysočině, já jsem zůstávala furt v Praze, tak jsme potřebovali vlastně vědět, jak ty věci naceňovat. Tak ještě k tomu webu vlastně vznikal nějaký jakoby pojem o tom, kolik si za to budeme říkat. Takže. Formoval se tam ten dobrý a zlej policajt, který vždycky funguje dobře na ty lidi. Já jsem byla ten hodnej. Ila byla strašně hodná a do dneška je hrozně hodná. A bylo to skvělý, protože Ila zvládala celou Prahu. Já jsem se tak poflakoval různě a prostě začala ta porce těch schůzek, kdy jsme zjistili, že reklamní agentury, my co rádi kreslíme, neradi odcházíme od stolu a rádi prostě děláme ty ilustrace, ale stala se nám, jak se z toho postupně stala obživa, tak došlo i na tu věc, že jsme zjistili, že lidi z marketingu, třeba z reklamních agentur, si hodně rádi povídají o těch zakázkách. Někdy až tak dlouho, že nakonec nestíháme kreslit. Takže Ilona v těch prvních letech opravdu velice poctivě na ty schůzky chodila a všechno to výborně dojednávala. Takže já jsem do dneška strašně vděčný, že to takhle krásně zvládala, protože já jsem se fakt těžce poflakoval a četl jsem si a hodně jsem kreslil. To není pravda, Lukáš se nepoflakoval právě v tomhle, co to je hrozná výhoda té dvojce. To je vlastně strašná síla v tom, že je člověk, který se přesně potká, dořeší tu zakázku detaily a pak je někdo, kdo vlastně non-stop kreslí. Občas ze začátku to bylo soboty, neděle. Když Lukáš říká, že se poflakoval, já vím, že to tak nebylo, tak jenom jsem chtěla říct, že v tom týmu je velká síla, no. A samozřejmě to během toho poflakování, já jsem editoval ty ceny směrem nahoru, takže to bylo takový výhodný, já jsem využíval svou mužskou chamtivost, ale pořád máme ty ceny strašně nízký, protože oni nám vždycky říkají, jste moc levný, dáme vám dvakrát tolik, udělejte to, ještě líp. Pořád legraci, kolik se za to dá. To se nám stalo jednou, ale jsme byli úplně z toho překvapeni. Víckrát dvojnásobek byly jenom jednu. Tam byly vidět ty reference, že postupně, jak jsme byli na Behance, na té sociální síti, zadarmo jsme tam uveřejňovali ty projekty, tak se nabalilo za ty dva roky asi 7000 lidí, který blázni zaklikli tu našu stránku, sledovali. Hodně tam byla aktivita, že my jsme s těmi designéry si psali zprávy, tam jakoby, my jsme to zrovna dneska rozebírali v autě, že pořád v České republice tolik nefunguje ten kontakt mezi tou komunitou, třeba těch ilustrátorů. A v zahraničí hodně to funguje, protože my jsme v kontaktu se spoustou ilustrátorů, který obdivujeme a mysleli jsme si, že oni nás nikdy neuvidějí, ale taky prostě se ozvou. A takže máme spoustu zpráv a komentů, jak přes ten Instagram, tak přes Facebook a hrozně je to příjemný cítit od těch lidí, že jsme jako na jedné lodi, že jsme jedna skupina, že nejsme konkurenti a tak je to velice příjemný. A v Čechách ještě to moc nefunguje, ale snažíme se proto dělat všechno, aby ta komunita byla pohromadě. Když zjistíme, že nás někdo třeba moc nemá rád, tak ho najdeme a skamarádíme se s ním. Děláme to na těch výstavách Lustr, kde se vystavují ilustrátoři. Je tam spoustu rohů v galeriích, výstav, v těch, jak se vystavuje, takže dají se ty lidi zahnat do kouta. A do dneška už se kamarádíme se spoustou ilustrátorů. A vzniká, zatím teda musíme říct, že v Praze, teďka jsme v Brně poprvé tady, takže jestli tady jsou nějaký ilustrátoři, tak se pak kamarádíme tamhle vzadu u vody nebo někde. A takže vzniká taková komunita a my se snažíme, aby i vlastně pracovat na těch projektech Czech Illustrators, potom, aby kolem Lustru bylo hodně lidí i ze zahraničí dotáhnout ty kteří jsou ty naše vzory, a tak, aby se ta komunita ilustrátorů nezávisle na stylu
míchala, aby to bylo pořád diskuze, aby se ty lidi obohatili mezi sebou. To znamená, nemáme nikoho, koho bychom neměli rádi. Zatím se se všema kamarádíme. No, k tomuhle tomu slajdu ještě se vrátíme, k tomu obrázkovému doprovodu. Tohleto je práce, na který pracoval Lukáš. Co to takový pohlednice olympijských sportovců z dob minulých. A to přišlo zadání tenkrát ze zahraničí, z Los Angeles. A my jsme byli vlastně hrozně nadšený, že ten internet fakt funguje jako nekonečně a že to takhle oběhne svět, když to člověk vypustí. A jediné, co se musí dít, je to, že se nesmíte bát to vlastně vypouštět ven. Protože vždycky bude publikum, kterým se to líbit nebude, ale vždycky se najdou lidi, kterým se to líbit bude. A o ty vám jde. takže tohle to bylo první důkaz toho, že vlastně nebyli jsme jenom uzavřený jako Vysočina, Praha. Že někdo přišel a řekl, hele, nám se líbí vaše věci, pojďte nám nakreslit tady nějaký sportovce. Jako se chodí na záchod, tak se musí vypouštět i ilustrace, aby to nezůstávalo někde zaseknutý v břiše. Tady my jsme byli hrozně nadšený tenkrát, protože to byla první věc, kterou vyprodukovalo to Behance. Do té doby jsme dělali jenom české věci. Tohle bylo zhruba po roce a půl, kdy opravdu tam je hromada těch ilustrátorů výborných, takže my jsme ani moc nepočítali s tím, že by něco mohlo se ozvat a ozvalo se. A rovnou to byly z produkce Wesse Andersna, který tenkrát točil Grand Budapest Hotel. Takže tohle vlastně bylo jako doplňková kampaň, pohlednice, který vypouštili se, protože tenkrát byla nějaká olympiáda zimní a oni tam měli ty scény s těmi zimními sporty. Takže vlastně oni se rozhodli, že udělají speciální edici pohlednic a reklamy na různých sociálních sítě s těmi sporty a volně ilustrovanými, aby se to lidem líbilo a měli to jako plakáty. Takže hned první věc byla taková veliká, my jsme z toho byli úplně nadšený, protože jsme milovníci estetiky Wesse Andersna a ta komunikace, to všechno, co bylo kolem toho projektu, bylo tak profesionální, že my jsme potom se určitě jsme nabrali veliké zkušenosti do toho, jak se bavit s lidma. Zase člověk zjistí, kolik může říct si za takové věci v zahraničí a o dost víc než v České republice. Takže jsme vždycky byli jsme nadšený za každý ten kontakt a ten první byl prostě pecka. Úplně zahřálo u srdíčka. Možná to mohli bychom se Ilo zeptat, jestli se někdo nechce na něco zeptat. Tak se jestli ptáme. Něco z těch slajdů, jestli tam ještě máme něco objasnit, nebo jestli to už stačilo. Z těch slov. Nikdo se nehlásí. Nikdo se nehlásí. Je to v pořádku. Dobře. Tak pokračujem. Tak, tohle je vlastně, Luky, asi první věc, kterou my jsme dělali v Čechách analogově. A co se týče formátu, určitě. Tak potom Meat Factory asi největší mikrotuškou. Jsme si tady troufli na 5 metrů krát 2,5, já už nevím, kolik to bylo. Bylo to 5 metrů krát 150 centimetrů na šířku. Výška 5 metrů. Jo, no. A byla to taková role krásná papíru, který jsme pokreslili a městem. Pentilkou. Kreslili jsme to pentilkou. My jsme si vybrali takovou nejlepší techniku na to, aby jsme oslnili toho jako neinvestora. On je to v podstatě, se stal z něj náš kamarád. A takže my jsme mu řekli, že ten projekt bude unikátní, že si vybral ty nejlepší jako ilustrátory. Protože to uděláme pentilkou, ne normální tuškou. Tak jsme nakoupili spoustu pentilek a těch 5 metrů jsme 3 měsíce s ohnutými zády, velice pokorně jako buddhističtí mniši, odpracovali.
A bylo to, byla to krása. Jíla vám řekne určitě něco víc, protože se to odehrávalo u ní v bytě. V bytě zabrali přesně jsme těch 5x2, 5x metrů. Žižkovský byt, mezunetový, kde se musí spát nahoře, protože je tam málo místa. Protože dole jsou kresby. A no přesně, nakoupili jsme pentilky a prášky na záda, aby jsme to vydrželi. A vrhli jsme se na tohle tu nádheru. A myslím si, že tenhle ten projekt nám rozšířil obzory, co se týče té ilustrace, protože my jsme do té doby vlastně hodně dělali digitálně a částečně jsme to i střídali teda s tím analogem, ale tohle to byla zakázka do hotelu a vlastně bylo to pro nás už jakoby spíš na okraji vlastně umění a ilustrace. Vlastně se nám rozšířilo vlastně ten obzor, co se ještě dá dělat, jako když někomu řeknete, že kreslíte, tak kam se to dá vlastně ještě posunout. Vlastně my nejsme vystudovaný malíři, ani si neříkáme, že jsme umělci, ale tohleto bylo vlastně tak trošku umčo. A od té doby se nám právě děje i to, že kreslí, jako my malujeme obrazy. Pro ty, co to vlastně zadávali, tak to bylo umění. Jo? Pro nás to bylo spíš utrpení chvílema, ale byla to věc, která vlastně nám jakoby dodala i trošku odvahy vybřednout z té reklamní tvorby, která byla převážně to bylo o reklamě v těch prvních letech. A tohle to po tom roce a půl to byla krásná zkušenost s tím, že jsme zase chytli ten papír, byla to ta tuška, smrděla prostě ta tuha a poctivě jsme si to teda odpracovali, potom jsme ještě řešili i celou tu produkci toho rámování, všechno jsme si to prostě od začátku do konce pohlídali, byla tam konzultace i s tím Richardem, který zařizoval ten hotel. On je z takové hoteliérské rodiny, takže to byla krásně vidět ta preciznost, protože oni ten hotel, to je hotel, který je vedle Staroměstského náměstí, oni dělali vlastně z holého domu a prostě všechno do každého detailu to propracovávali, aby to bylo na míru, na zakázku, počínaje mramorem z Karary, který si chodili vybírat, až po tady tenhle ten obraz. Takže my jsme měli z toho takový dobrý pocit, že to vzniká nejakoby jenom nějaká zakázka, ale že jsme byli v celkovém procesu toho baráku, toho tvorby toho domu. Tak jak se dělali ty domy v 30. letech, všechno na míru, tak tady to probíhalo stejně a ten obraz, pak z něj byli nadšení, protože ten koncept toho byl, že se ten obraz nakonec rozřezal, takže my jsme ho kreslili v těch 5 metrech, pak jsme vzali řezák, rozřezali jsme ho do 5 kusů a v každém patře toho hotelu je vlastně navazující díl a ten obsah je stará Praha spojená s nějakými optickými klamy, že tam jsou ty nekonečné schody, různě se tam ty baráky hroutí do sebe atd. A do dneška se občas někdo ozve z těch hostů z toho hotelu, že vlastně by chtěli takovej plakát a my jim vždycky napíšem, že nemáme žádný záznam a že jim nemůžeme žádný ten plakát poskytnout a že už ani nebudeme nic takového kreslit mikrotuškou. Takže ten obraz už byl takovej, už je taková uzavřená krásná kapitola. Já bych jenom chtěla, než uzavřeš tu krásnou kapitolu, chtěla říct, že když Lukáš to vnímá jako utrpení, tak my jsme si to vlastně vybrali sami, tohleto kreslení mikrotuškou. A v tom se vlastně liší to reklamní nebo ta zakázková tvorba od tohohle toho, co bereme vlastně jakoby spíš umčo, protože ten Richard za náma přišel a řekl, mám tady místo na 5 obrazů, a zadání je vlastně třeba město, ale poperte se s tím sami. A my jsme vlastně přišli s něčím, co bychom tam sami chtěli, nebo co bychom tam sami chtěli vidět, kdyby jsme tam byli hosti v té. Byl tam nějaký schvalovací proces. Určitě, no. A taky za to bylo docela dobrý peníz, takže my jsme to ty 2 měsíce museli dělat, aby jsme se hambu nepropadli, že jsme to tam nakreslili za jeden den. Takže to bylo poctivě odpracovaný za velice dobře nás to tenkrát vlastně
zase nakoplo, protože to byla první větší zakázka, opravdu, že to bylo rozumný peníz, že to nebylo jenom jako zaplatíme ty zálohy státu, pak něco maličko zbyde, a takže tady jsme trošku už měli nějaký peníze za to. A takhle děláme. Teď tohle je proces tvorby. Já jsem vlastně připravila takový slide, kde je prostě průhled do toho, když přijde třeba zadání, tak jak vlastně postupujeme. Protože jsme zjistili, že určitý jak se říká, klienti, nebo zadavatelé. Klienti taky ošklivý slovo. Ty právě, no. Zadavatelé. My se vždycky zkamarádíme s nima. Tak ty budoucí kamarádi Lukáše vždycky... Pacienti. No. Lukáše vždycky chytne pod krkem a zkamarádí se s nima. Tak my jsme vlastně časem zjistili, že je hrozně fajn, když oni vědí, do čeho jdou, když vědí, co na ně chystáme ve chvíli, kdy přijde nějaký zadání. Protože sami vlastně my si ověří, nebo my si sami řekneme, co chceme, protože naše hlavy jsou hrozně rozlítané a furt bychom kresli různý věci a lítáme chvilku touhle s tou škálou, jednou víc plochy, jednou víc malování. Tak i pro nás je vlastně fajn, když si uděláme takový moodboard a začne se to vlastně s tím zadavatelem, budoucím kamarádem jako se synchronizovávat ten pohled úhlu, jako, nebo úhel pohledu, jestli tohle je ta cesta, kterou nám potom schválíte a potom zaplatíte, když my vám to odevzdáme. No, tohle je třeba aktuální, nebo víceméně aktuální věc, moodboard pro Vladislava Ziburu a tam třeba tam u Lukáše, ten Nepálek, tam, tak to byla knížka, takže tam se musela schvalovat určitá barevnost, určitý, Luky, řekni asi k tomu možná ty, co koukám se tam všechno na, musí jakoby projít s tím kamarádem. Já jsem tu prezentaci ještě neviděl, tak se koukám, co tam je. Protože jsem nechal Ilonu to udělat. My se vždycky takhle děláme, že legraci, že jeden nic nevidí, neví vůbec, ani neví, kam se jede pomalu. A tam na to potom přichází a je to paráda. Je to takový dramatičtější trochu, tak je veselo. Tak tady je ten Zibura. Znáte toho Ziburu, toho kluka? On napsal knížku a různě chodí pěšky a je veselé o tom vypráví. A jestli neznáte, tak doporučujeme, protože je to velice vtipné. My jsme to teda nečetli, jo? Jenom ilustrovali. Ale nebyl na to čas, ani nebyla kniha, protože ten kluk tu knihu neposkytne, protože ji píše až do posledního dne, kdy vydavatelství už dává něco do tiskárny. Pak třeba zjistí, že je tam málo papíru objednané na ty knihy, tak se nevytiskne, týden později je vydaná. Takže my jsme vlastně dělali hodně podle fotek tady v této knížce a rychlý takový plenérový malby, jako kdyby to maloval on po cestě. A takže my odevzdáváme, protože my vlastně neumíme moc kreslit. To je důležitý teďka říct. Jo. Tak my vlastně od té doby, co jsme kreslili ten velký obraz tuškou, tak neskicujeme. Tenkrát jsme skicovali. My jsme asi si to nějak vypotřebovali na 5 let. A takže my neradi skicujeme. A my děláme rovnou hotové věci, což je kolikrát děsivý. Jo? Protože ty věci musí být dobrý, aby je nevrátil nikdo zpátky. Aby řekl, to je blbý a musí se to předělat znova. Tak se snažíme udělat, jak nejlíp to dovedeme. A neděláme skici. Takže čekají na skicu a dostanou hotovou věc. Protože oni vždycky chcou, dodáte nám skicu? A dodáme, ano. A přijde hotová věc. Ne, ještě předtím přijde tohleto. To je taková věc, která to vlastně té místo písky. K tomu jsem se chtěl dostat, že důležité je ten moodboard, protože ten moodboard vlastně stmelí jakoby tu naši vizi nějakou, která je z toho zadání, samozřejmě na základě těch požadavků, tak se tak nějak sehrajeme s tím, kdo to zadává, aby jsme byli všichni naladěni na ty stejné obrázky. Protože když jde o tu ilustraci, jak většinu lidí nezajímá,
nějaký slovíčkaření v mailu, ale zajímá je prostě něco vidět. Tak my tam pošleme hromadu fotek a my jsme strašně, jakoby v našem procesu tvorby je strašně důležitá věc paleta, barevná paleta. A to fakt teda, na to jsme jako pedanti oba dva. Sbíráme různý barevný schémata, různý barevný spektra a jsou na to krásné aplikace. Teď máme od Adobe, ježiš, jak se to jmenuje. Počkejte, já se na to musím podívat. Musím tady udělat reklamu, protože je to fakt dobrá věc. A tady to tady nikde nemá. Ne, tady to je. Jmenuje se to Adobe Capture a jsou v tom různé krásné vychytávky, jako třeba sbírání barevných vzorků, když si to vyfotí člověk. Takže já když tady chytnu, tak to tady hned vyzkouším na vás. Já jsem totiž takový uchyl na ty barvy. A takhle tady nosím furt jako barvy, jo, v tom telefonu. A takhle vyfotím. To opadá. Tak. Jste takový šedý hodně. Tak, čekej. To je teda ošklivá. Ošklivá paleta. Ale není to jako kvůli vám. Myslím si, že je to jenom kvůli tomu nasvícení. Ježišmarja. Tam to byla dobrá. Tak ukážem takovou, jaká je doopravdy. Počkat, to upravím. Tak, tady je takováhle paleta, jo, jestli vidíte. Takováhle. Hnědá, modrá, taková zelená, bílá a taková pokakaná. Tak taková je barevnost tady v místnosti. A takže takovýhle věci používáme a ukládáme si to pořád. A z posíláme. Toho potom, když nám přijde nějaká zakázka, máme podobný pocit. Jako ta barevnost, kterou jsme vyfotili, tak to použijem. Doufejme, že tady tu barevnost nebudeme moc často používat, že takový feeling nebude. Ale jinak, kdyby se rozsvítilo, tak je tady krásně oranžová, zelená, tak by byla nádherná paleta. Ale tohle je strašně důležitá věc. A fotíme takhle ty věci, které jsou krásně barevné v normálním životě, ale i třeba umělecký díla, protože ty prostě to uměli s těma barvama. Takový fovisti nebo tak. Já jsem ještě k té barevnosti teda chtěla říct, že vlastně nás to, mě to teda osobně překvapilo, že ta barevnost je mnohem důležitější kolikrát než obsah. Protože jsem musela skrotit Lukášovo intelektuálno a pojem, nebo jako ze začátku jsme hodně řešili, co se kreslí, jestli to něco znamená, jestli to těm lidem vlastně dojde, to, co vlastně kreslíme, a pak jsme zjistili, že ve chvíli, kdy je to hezky barevný, tak je víc zajímá, co tam je nakreslený. A když to není hezky barevný, tak je to vlastně úplně, to můžeme skartovat. To je dobrý, vždycky dva druhy lidí, co objednávají jakoby věci třeba z e-shopu, teď jsme nově udělali před Vánocema e-shop, protože jsme furt odmítali lidi, kteří chtěli plakáty, tak jsme teda založili ten e-shop a začali jsme tisknout, aby to viselo někde. Protože jsme byli nějaký chamtiví a vždycky jsme chtěli si to vlastnit, a ne, aby to nikdo neměl. A schovávali jsme si to na záložních discích a pak to najednou propuklo a začali jsme to tisknout a dokonce si to někdo začal kupovat. Až jako docela hodně s tím bylo práce. A před Vánocema. A pořád si to kupujou ty lidi z toho e-shopu. Což je teda jako překvapí, protože třeba v lednu a v únoru bych to vůbec neřekl. A právě jsme zjistili, že jsou takový druhy lidí, kteří si kupujou buď podle toho, že tam jsou třeba nahatý lidi. Jo, to si hodně kupujou od nás nahatý lidi. Ale nejvíc podle gauče. Oni tam třeba jsme dělali pro holky, které dělají prevence rakoviny prsu a koulí. Oni se jmenují prsa a koule. Jo? To neříkám. Prsa a koule, nebo ne, oni se jmenují Luno. Oni se jmenují Luno, ale ten projekt se jmenuje prsa a koule. Ale používají prsa a koule. Používají je. A učí používat i lidi. A my jsme jim dělali kamasutru. Třeba s krásnýma básničkama. Jo? Vyprodáno. Pak jsme dělali nahatý chlapy z toho, ze sauny. Taky. Už jsme po druhý dotiskávali
i když nechtěli jsme dotiskávat, ale chtěli ty nahatý chlapy. Pak tam máme ženský, ty jsou teda v plavkách, pořád se prodávají v kombinaci s nátejma chlapama ze sauny. Vyprodáno. Zase dotisk. Tak, a teď nevím, co, kam jsem se tím chtěl dostat. Nevím, ale ještě... Jsem se ještě a tím pádem jsem se chtěl dostat k té barevnosti, že si kupují buď nahatý lidi, nebo se podívají do bytu a řeknou si, potřebujeme trochu modrý. Máme modrý gauč, potřebujeme modrý obraz. Ty tam mají nějaký papíry pokydaný barvama a doplní si tu barevnou škálu a jsou velice spokojení. Třeba ty naše obrazy, tak ty s těma, jako vždycky si říkáme, hele, nemusíme tolik to podpisovat, ty koncepty. Ono je stejně zajímá, aby měli trochu oranžové ve svém šedém bytě. Ale možná ty lidi potom si všimnou i těch detailů. Zase nebudem podceňovat. No tohle je akorát ukázka toho, jak se snažíme střídat nebo nebejt pohodlný v tom jednom stylu, protože když jsme objevili kouzla Photoshopu a textur a štětců, tak jsme to cpali všude rok a půl a až jsme se v tom vlastně sami unudili. Já pořád cpůl. Lukáš, no ale tak měl jsi přestávku a už to tam zase cpeš. Ne, ale myslím si, že je hrozně fajn v rámci toho řemesla ilustrátorského, kreslířského zkoušet ty různé polohy. Jednou víc do toho třeba i jiného programu, jakožto ilustrátor. Ne, že tak nevidí. Každopádně já, když mluvím sama, nebo kdybych mluvila sama za sebe, tak si myslím, že je hrozně fajn brouzdat do těch různých stylů, protože vždycky se třeba vrátíte zase k tomu, kde jste doma a je to moc příjemný. Tady tohle je vlastně důležitá věc, která teďka já si potřeba říct k tomu, jak prokreslit život teda, že my jak jsme začali jsme, pak jsme nějak stabilizovali se v tom, že jsme začali vydělávat nějaký peníze, aby jsme i domů něco přinesli, aby jsme zaplatili nájem. Potom jsme vlastně se celou dobu potom snažili navázat na ty úspěšné projekty. To znamená, dali jsme si za cíl takovou jednoduchou věc, že by každý ten projekt, který uděláme, který jsme kreslili, ať ta jednotlivá ilustrace třeba do magazínu nebo nějaká komerční, že by měla být prezentovatelná v tom portfoliu. To znamená, aby jsme se za ňu nestyděli postavit. To se nám samozřejmě nepovedlo, ale aspoň pár těch prací, třeba z těch 100%, aspoň 20%, jsme se za ně mohli výborně postavit. A to stačilo bohatě do toho portfolia. A s tím potom souvisela ještě strašně důležitá věc, že my jsme hodně museli makat, hodně jsme se museli jako otáčet, protože těch projektů začalo přibývat. A my jsme si rozhodli, že budeme dva, že se nám dobře spolupracuje, že to v těch dvou prostě potáhneme, že nebudeme přibírat. A tak jsme ještě museli udělat jednu věc a to znamenalo pořád se vzdělávat, co se týče té techniky. To znamená pořád vlastně doteď zkoumáme programy, zkoušíme možnosti, jsme v kontaktu s těma lidma, kteří dělají třeba skvělé digitální štětce a ještě pořád kupujeme nějakou techniku, takže jsme něco jako muzikanti, koupíme si za všechno, co nám zbyde, krásnou, drahou kytaru. V našem případě to jsou ty displeje, na které se dá kreslit, takže vlastně teďka ta práce už vypadá takovým způsobem, že je to, jako kdyby se malovalo na plátno, akorát se maluje prostě na monitor, štětce tam jsou stejné, jako jsou na plátno olejové křídy, suché štětce a pořád na tom pracujeme, na tomhle. Já bych to ještě doupravila, Lukáš kupuje novou techniku a já ji dědím. Jo, jo. A pak vnucuju jíle ty štětce a takové věci. Ale oba dva se v tom orientujeme a oba dva na tom pracujeme a myslím si, že jsme takový docela jako zjev,
protože většinou to je tak, že lidi hodně dělají v tom reálném světě a hodně kreslí na plátno a naučí se to tak. A my jsme vlastně nějak přirostli strašně na dlouho k těm počítačům. My jsme vlastně až jako zapomněli na ty techniky jakoby ruční. Občas tam ten projekt nějaký je, ale většinu času trávíme u toho počítače, protože je to rychlejší, nemusí se to digitalizovat. Ty palety se tam dají hodně rychle narvat a nemusí se to míchat, kupovat barvy a hromady nákladů. Takže my pořád jsme byli v tom virtuálním světě a teď se strašně jako rádi furt vracíme víc a víc do toho světa reálného a děláme víc a víc obrazů. Takže vlastně my jsme tak podivně jako vyrostli na štěcích ve Photoshopu a já třeba když pracuji na tom obrazu a dělám štěcema nebo airbrush ty plochy, tak já přemýšlím jako v tom Photoshopu a klikám na nástroje a plechovkuju plochy, takže je to docela jako jabko Z. Šílená věc, nejde to. Schizofrení. Ale mám toho robota už nějakým způsobem zarostlýho v hlavě, asi oba dva tak přemýšlíme. Teďka tady klikáme takhle a nabíráme paletu. Ale já myslím, že ve finále je to jedno, kde člověk kreslí, jestli to je digitální nebo je to ruční, tam jde o to, co chcete, co si chcete nakreslit a jak to bude vypadat. To už všechno ty média jsou to jenom přesně. Prostředek. My jsme ještě tam, jak jsme říkali o těch umělcích, tak my jsme vždycky spíš jakoby popisovali tu naši činnost jako řemeslníci, protože vlastně děláme hrozně moc kompromisů, jsme hrozně jako tolerantní vůči těm lidem, se kterými děláme. Ještě jsme jenom jednou jsme práskli do stolu a řekli jsme končíme a nedodělali jsme věc, protože jsme už byli nahněvaný, naše eka byly nahněvaný a jinak jsme velice kompromisní a právě díky tomu počítači jsme schopni ty věci dělat rychle. A je nám vlastně úplně jedno, jestli se to dělá v počítači nebo v reálu, protože je to pořád stejná zábava pro nás. Já v tom třeba nevidím vůbec rozdíl. A tak ještě něco důležitého. Jo, a že my si vždycky říkáme teda ty řemeslníci, jako radši. Protože to je pořád nějak to jako vysoce... Vysoké umění a takové věci, nějak o tom tak nepřemýšlíme. My prostě kreslíme. Já kreslím furt tak, jak jsem byl malý děcko. Nezastavil jsem. Ještě jsem se nějak nezastavil. Uvidíme. Ale tak, jak mě... To je totiž moje matka. Ona, to musím říct, to je důležitý. Taky to není terapie. Ale to fakt musím říct, jo, to je důležitý. Protože my jsme taky jako vykalkulovaný. Protože moje máma, ona říkala... Teď se bude jmenovat jako Lukáš, protože Lukáš je patron výtvarníků. Ona to vymyslela a já už teďka musím celý život kreslit. Takže možná jako návod, jak prokreslit život je narodit se do správné matky. Která si to vymyslí za vás. A jim si vyskytne nějaká nebohá duše, která prokreslí život. No. Můžeš pokračovat. Výborný. Jo, já jsem vlastně ještě chtěla říct k tomuhle tomu slajdu, že i přesto, člověk, teď to už byl nějaký čtvrtý rok, co jsme kreslili, tak vlastně furt se člověk nesmí asi zastavit a nějak spohodlnit na jednom místě, protože my se vlastně hrozně bojíme, jakože, tak já teď říkám, že vyhněme, že se zastavíme a pak už po nás ani nikdo nebude chtít to, co nás nejvíc baví, což je to kreslení. A proto se zúčastňujeme takových akcí, jako je Design Supermarket nebo soutěž na obal kofily. A jsou to věci, které vlastně nepotřebujeme, jako nezachraňuje nás, nebo není to, co nás jako vyloženě živí, ale je to ve finále jako kontakt s těma lidma, kteří třeba sledují naši práci, že tam prostě stojíme a prodáváme naše pokreslené věci a je to fajn se s těma lidma zapovídat a říct si, že kupte si to nebo to... jsme rádi, že jste náš fanoušek. Už kupujou, už nemusíme říkat, přicházej, už jsme zvolili, už máme jinou taktiku. To je taková, my tomu říkáme násilná socializace.
jednou za rok. Protože my jsme takový jako zarostlý mechem potom před Vánocema. Ještě navíc před Vánocema vždycky je hodně kreslení, protože ty Vánoce jsou spojeny s nějakými kreslenými věcmi a tak my kreslíme celý podzim. Vlastně se ani jako nezastavíme a furt jenom kreslíme a jsou Vánoce, po létě teda. A tady tohle je takový vrchol sezóny, že my to už jako balíme pomalu, protože už jsme vyřízení. A ještě si přidáme jako obrovskou kupu práce s tím, že vytiskneme plakáty nebo uděláme nějaké produkty a stoupneme si k tomu stolu a tam si jako uděláme ze sebe ještě větší řemeslníky a prodáváme. A ty lidi tam chodí a říkají, že vás známe, kreslíte do toho časopisu. Jsme vždycky překvapení, protože oni do těch časopisů dělají ty titulky takové hrozně malé na bok stránky. A když si toho někdo všimne, tak je to nádherný pocit, že to někdo, že někoho zajímá ilustrace. A vlastně už teďka po těch pár letech, co se tam vyskytujeme a co vlastně tak nějak někdo o tom, že kreslíme, ví, tak už dokonce chodí a nemusíme říkat, kupte si plakáty, ale oni říkají, dejte mi tamhle ten plakát, protože my tam vytiskneme ty, co jsou známé, ty ilustrace z těch magazínů, anebo děláme volné věci, na ty ještě přijde potom řeč. A tím pádem my máme i nějakou reakci, že živý člověk, nejenom internetová položka číslo 10 si kupuje něco a zaplatí na účet a nevidíme se, ale chodíme na ty akce, aby jsme se viděli s těma lidma a oni, aby věděli, že existujeme. Protože my vlastně ani s těmi redakcemi, co kreslíme, ani s některými jakoby reklamkami, nejsme vlastně v kontaktu jinak než po mailech a přes telefony. A je to takový divný. Tak oni potom přijdou a dojdou i lidi, kteří vlastně, my jsme třeba nečekali, že si koupí ty ilustrace a my potom podle toho upravíme, protože jsme tím samozřejmě ovlivněni tím, co se děje na tom marketu, upravíme zase náš pohled na ty lidi, kteří si to kupujou, třeba ty ilustrace, nebo se jim to líbí prostě. Takže třeba zjistí člověk, že to nejsou jako navoněný lidi v barokních šatech, ale že to jsou lidi, kteří přijeli někde z malého města a koupí si plakát, který by člověk vůbec nečekal, že by si mohli koupit. Ale taky to... Může v sauně. Nahatý. Ale taky to děláme kvůli sobě, protože ono se to asi se to teda vlastně zdá, ilustrátorský řemesl je vlastně poměrně, by mohlo být asociální, ale dobrý je se toho vyvarovat a chodit mezi ty lidi třeba takhle. V první řadě děláme všechno kvůli sobě, to je potřeba říct, protože jsme chamtiví, chceme si vydělat, baví nás kreslení, v první řadě to děláme kvůli sobě. To je určitě jako důležitý přiznat, že to ego tam je ohromný a jsme zloději a lezem do peněženky lidem a prostě krademe cizí peníze. A to je, proto se prokreslí život. Jinak bychom byli někde, užívali si. Ale protože jsme nějaký darebáci, tak v první řadě to děláme proto. Protože nic jiného neumíme. A v druhé řadě je nějaký vedlejší produkt radosti blížního svého. To je realita. Musíme přiznat, že jsme takový zlí lidi. Ty jsi škecka. No, tohle je asi jedna z věcí, která... Nevím, proč jsem ji tam dala. Asi aby jsme poměřili tu mnohost oproti té plošce. Ty jsi tady chtěla říct o tom stylu. Jo. Že je vlastně hrozně fajn, když se Lukáš zblázní a takhle se třeba 5 dní nevozívá. Vy pak zjistíte, že on rodil takovouhle skvělou věc. a posouvá se prostě... To je dobrá. Ten styl se asi, jak jsem říkala v tom slajdu předtím, abyste se jako nenudili vlastně, sami sebe nevykrádali, tak je dobrý se furt jako zkoušet různý, třeba tyhle ty koláže jsou fakt bezvadný. Tohle je taková legrační věc, protože vlastně, jak jsme před chvílou říkali ty, že my vlastně vůbec jako nepovažujeme se za umělce, teď si teda uvědomuji, že máme někde nějak, že jsme jako artist, jo?
Ale tak to není v češtině. Můžu říct, že to není v češtině. A nevím, jak bych tomu řekl. Řemeslník, jako craftsman. Výtvarník. V angličtině? Tak tam používáme artist. Ale teda, tohleto je hrozně srandovní jakoby příběh tady té ilustrace. Protože jsme ji udělali pro Magnus magazín. Oni tenkrát nás oslovili Grafické studio, oni dělali velice pěknou typografii. My jsme měli hroznou radost, že se vyskytne tenkrát naše ilustrace v magazínu, který bude mít velice kvalitně udělanou i tu grafickou stránku, ty písmenka. Protože ty písmenka někdy se udělají hodně narychlo, někdy to nemá takovou šťávu. My jsme pořád nespokojení s tím, takže vždycky řekneme, ježišmarja. A tady jsme měli jako naději, že to bude dobrý. A skutečně to jako se nám pak moc líbilo, že oni třeba udělali lesklé písmeno tady a tak. Když se to leskne, no, tak to je nádhera. Prostě to je něco jiného, než když je to třeba jako hnědý, nebo tak se to lesklo. A potom vlastně po dlouhé době vznikl... Protože to je Magnus magazín, oni to jsou nějaký lidi, který neznáme, protože je to 500 lidí, kteří mají v JNT bance nejvyšší účty, tak dostanou ten krásný magazín, taky bohatší lidi. A takže někdo, koho neznáme, dostal takový magazín, my jsme ho taky dostali potom, a ty lidi rádi sbírají umění. A tak bylo jako v první řadě srandovní, s tou byli od nás, jako řemeslníků. A potom vznikl Facebook, který se zabývá jako vysokým takovým tím českým uměním, kde je těch 100 výtvarníků, žebříček, kteří se draží na aukcích za miliony a obrazy. A vlastně srandovní věc byla, že často v těch obrazech je hodně málo barev a jsou takové ponuré, a ti, co vydávali ten časopis, mají na starosti i tu stránku, ten Magnus Art se to myslí jmenuje. Tam se píše teda o těch vydražených obrazech, o tom žebříčku umělců. A jako obal to je facebookové stránky, jako tu úvodní fotku, si teda dali od nás tady ten starý obrázek. A taková teorie je, že se to tam možná vyskytlo proto, že to má trochu víc barev než ty obrazy, které se dražejí, ale oni se jim asi ani nevejdou na ten formát. Takže jsme se dostali na takový Magnus Art, ale ne do toho žebříčku, bohužel. Tam snad pronikneme nějakou jinou prací. No a tohle to jsou ukázky z našeho, my tomu říkáme, denní chléb. Nebo měsíční chléb. Nebo matka živitelka. Země živitelka. Země živitelka. Což jsou vlastně ty časopisy a občas tam to byly i noviny, které se vydávají poměrně pravidelně, nebo snaží se to vydávat pravidelně, třeba každý měsíc nebo každý týden. A my tam přispíváme ilustracema a je to hrozně fajn ve chvíli, kdy člověk ví, že za ten rok má z toho všeho nejistýho i jistý příjem. Tak to je jenom, my jsme tady chtěli poděkovat, že nám dávají furt práci, tak tady se chlubíme tím, co pro ně děláme. A ještě nám dávají volnou ruku, to je úplně bezvadné. Oni nám nikdy nic neřeknou, jo? Jsou hrozný docela. A oni nám neřeknou, je to škaredý nebo něco takového, nebo upravte to za 3 roky, ani neodpověděli snad na nic, jenom prostě pošlou nám na ty zálohy měsíční a jsou hrozně hodný. Ale zajímavá věc ještě tady na tom je, že vlastně díky nim my jsme dostali tu nominaci na ten Czech Grand Design a my ty soutěže jako samozřejmě chceme vyhrát, být na prvním místě, dominovat nad všema, pokořit ostatní. ale každopádně, tady jsme byli moc rádi, protože jsme to nečekali a hlavně si někdo všiml toho, že to děláme strašně dlouho. My fakt to děláme 3 roky pravidelně. Ani my jsme o tom nevěděli, jsme to pak spočítali. A vzniklo tam hrozně moc ilustrací. Přes 50 ilustrací k těm jednotlivým povídkám, k strašně zajímavým povídkám spisovatelů.
A my jsme vlastně se na tom, i je tam vidět nějaký náš vývoj za ty 3 roky. Takže my jsme jim hrozně vděční za to, že za prvý nekomentujou, nekecají do toho, jsou hrozně rádi za každou věc. Je tam celostránka, což je taky krásný formát. Jsou to vybraní literáti, to znamená, my si vždycky aspoň něco přečtem za ten měsíc, oživíme ty písmenka v hlavě, jak to vypadá, že trošku přečte něco člověk. A takhle potom vypadá to finále a my z toho i ty plakáty potom vytiskneme. A oni se ani nezlobí, že ještě my z toho jako... to naopak schválej. Schválej ještě, tak je to prostě krásná spolupráce. Jsme jim hrozně jako vděční, tady reportér magazínu a ostatním. No a pak jsme chtěli taky říct, že je hrozně fajn, když se propojují síly nejenom my dva jako kolegové, ale my dva jako kolegové plus třeba designéři nebo výrobce baťohů, což jsou taky naši kamarádi, nebo... Všichni jsou kamarádi. Nebo kluci, co vyrábějí kola a řeknou, pomalujte nám kolo. A pak to oběhne svět, ty fotky. Tak. Jako nebát se, jenom jsme vlastně chtěli říct, nebát se spolupráce s těma dalšími oborama, protože to přinese vždycky větší, nejenom jako rozšíření obzorů, protože ono je to vlastně fajn jako kreslet na plochou věc a vždycky se to posune někam jinam, když musíte přemýšlet nad tím materiálem, nad tím, jak se ty barvy nanáší, když je to porcelán, že to musí být sítotisk, jak ty věci připravovat na sítotisk. Když kreslíte na kolo, tak tam není ani rovná ploška, takže si zacvičíte jogu, ani jste nevěděli, že to potřebujete k tomu, když kreslíte kolo. Tady jsou některé ty produkty jsou věci, kterýma jsme si jako splnili sny, že třeba ty karty, které vznikly, ty 2 karty, tak to byl takový klukovský sen. Potom třeba ty batohy, to jsou věci, které nosíme, jsou to naši známí, takže tam je ta cesta velice jednoduchá. A vlastně všechno je, jak máme furt ty kamarády, tak vlastně všechno vždycky přijde samo, oni vždycky řeknou, hele, začneme dělat tohle. A je to zajímavé, protože my jsme si tenkrát, jak už jste viděli na těch prvních produktech, který jsme, že to nebyly jenom ilustrace, že to byly ty čokolády, byl to ten obalový design, který my jsme si taky zadali, že musíme dostat tu ilustraci do všeho. Jo, ve všem musí být ta ilustrace u nás, takže co nám odpadne od ruk, musí být ilustrovaný. A my jsme taková jako chobotnice, takové jako nějaký kořeny, který se snaží do všeho vlézt. Jo, takže se snažíme vlézt do všech těch produktů, protože se nám hrozně líbí ty věci, takže všechny věci, které my máme na sobě nebo rádi používáme, se do nich snažíme expandovat. Jako třeba tady v případě téhle těch věcí. A to kolo, to bylo ohromná jako bomba pro nás, protože oni ty kola jsou takový speciální, protože oni dělají na míru pro ty zákazníky a jsou to takový šikovní kluci, který dělají jak vrcholovým sportovcům, tak lidem, který mají ohromný balík na ty kola. Takže jim prostě ho poskládají, vyrobí z nějakých super materiálů. Karbonu. A z karbonu a z titanu a ze všeho z nejlehčího. A oni se teda rozhodli, že udělají takovou edici, a že budou kreslené edice, takže různí výtvarníci dělali na ty jejich kola. My jsme teda taky dostali šanci a to byla ohromná, jakoby vlastně pro nás taková bomba, takový boom, který vlastně zařídil nám strašně jakoby ohlas a vlastně nahnal hodně lidí tu pozornost třeba na ten Facebook, protože to oni měli výbornou produkci a jeli s tím do Ameriky na veletrh a oni jsou taky precizní, takže oni shromažďovali všechny ty data o tom, co kde vyšlo. A to bylo za ten první týden ohromně jako 1000 článků na internetu a dostalo se to i na ty stránky jako Design Boom a Fubis, ty stránky, které mají prostě 100 000 těch čtenářů. A
pár lidí z těch 100 tisíců si nás přidalo na tom Facebooku. A začalo sledovat hodně lidí ze zahraničí. A proto, když se vleze k nám na ten Facebook, tak my už musíme psát to v angličtině, a aby tomu taky rozuměli ty lidi. A my nejsme teda, oni si u nás podle těch jmen myslí občas, že jsme jako cizinci, tak nám píšou v angličtině pražské agentury. A vždycky napíšou v angličtině a my pak odepíšeme jako pravý Pepci v češtině ahoj. A my jsme takový, hned se s nimi, si myslíme, že každýho známe. Tak my hned jako jednáme velice rodině. Tak to nahnalo spoustu lidí a byla fakt jako bomba. Krásný reakce a do dneška to kolo furt chcou někde vystavovat. My ho vůbec nemáme. A my jsme ho vlastně ani skoro neviděli. My jsme ho viděli někde na výstavě a pak jsme ještě udělali jedno, protože někdo chtěl jedno to kolo. A já ještě řeknu takovou jako srandu k tomu, jo. Že vlastně tenkrát jsme to kreslili na Vysočině a to kolo, ten rám stojí asi 150 tisíc. A já jsem, když jsem to vezl v kufru po dálnici, tak jsem se hrozně bál, že do mě někdo narazí. A že to rozbije to kolo. Protože jsem jel tak pomalu a všude byly ty blokády a zátarasy. A tak jsem dvakrát na tom nechal skoro infarkt, když se to odvezlo na Vysočinu a zase zpátky. Ale to kolo existuje, možná na něm někdo jezdí a jezdí. Možná se zamyká Učas. Někde před samoobsluhou a to kolo žije. Snad. Já jsem jenom ještě chtěla říct, že Lukáš, když prolejzal tím výpletem a kadesel, tak vlastně nikdy jsme nemohli jsme tušit, že to bude mít takovýhle ohlas. A furt platí to, že když něco člověk dělá, to má dělat nejlíp. Protože ve chvíli, kdyby to nevypadalo hezky a teďka by to obletilo ten svět, tak bychom se tady taky mohli uříznout pěknou ostudu. Otevřete dveře, ať to slyší na přednášce coaching. Ne. A ještě... Tam přednáší coaching. Nevím, jestli tohle prostě musí vidět. Ne, a ještě... Děláme, jak nejlíp dovedeme a moc nemyslíme na ten výsledek. Ale to no ne, jenom, že keci, to my to chceme že stejně, si to nemohu vědět. A tak ještě jsem chtěla říct, že ne všechno, nemusíte mít jenom kamarády, abyste mohli dělat tyhle třeba produkty. Můžete vlastně za někým přijít a oni se vždycky se někde toho chytne. Někdy že se chytnou a někdy se nevozvou. Že to není jenom o známých a kamarádech. My máme spoustu takových projektů, vždycky je v šuplíčku, máme takový skicáky a do nich smolíme miliony nápadů, který jako většinou se k ním nikdo nevrátí, ale máme pořád takový jako projekty, který bychom chtěli jako někomu nacpat, protože na něco koukáme a říkáme si, tohle by se dalo udělat ilustrovaný, tohle taky by se dalo udělat ilustrovaný a tak si to zapisujeme a někdy občas něco z toho uděláme. A když se to někomu nelíbí, tak když navrhneme někomu se to nelíbí, tak si to pak uděláme po svým. Jako třeba ty karty nebo nějaký ty další produkty. Ale většinou to vychází. Tak a povídej o animaci. No. Počkej, to radši řeknu něco. To možná radši řekni ty. Radši řeknu. Ale teda musím říct, že je hrozně... Ne, tak povídej. Tak to dořekni. Ne, jenom jsem chtěla říct, že se teď věnujeme víc animaci s tím, že Lukáš neanimuje, i když je animátor radši, ale obklopuje se spousta šikovnýma lidma, který animujou a vznikají hrozně fajn věci. A zase je to o té spolupráci, že když víte, že někdo, že když něco neumíte a někdo to umí líp, tak prostě to je fajn to využít toho. My jsme byli ze začátku, to je důležitá věc jo, k tomu vývoji, že my jsme byli takový jako typický Češi, že jsme si všechno snažili udělat sami. A za každou cenu, až jsme byli zničený, až jsme neměli energii, až jsme to dělali hrozně blbě, a tak jsme se jednoho dne rozhodli, že musíme občas přibrat
šikovné lidi a musíme si přiznat, že některé oblasti neovládáme natolik dobře, že by se dali, že by jsme je měli dělat. A tak jsme si vzpomněli na to, že jsme studovali s nějakými dobrými animátory, jako třeba tady Verča, se kterou jsme studovali, a další naši spolužáci. A tak jsme začali postupně vždycky zasévat semínko, že by jsme chtěli dělat ilustrace. A protože my jsme dělali ilustrace každý rok pro našeho kamaráda, pro firmu Smybox, která fotí taky fotoboudy má a fotí lidi s nima, a my jsme jim dělali každý rok animované video a z těch videí na ty videa koukali lidi a začali nám říkat, že by chtěli taky animace, tak my jsme pořád víc a víc dělali animace a vlastně jsme začali spolupracovat s těmi spolužáky a zjistili jsme, že je to paráda, že oni to dělají výborně, rychle. My je ještě jim můžeme dát dobrý rozpočet, protože máme takovou kvalitní filozofii. A ta filozofie zní, že každý v týmu by měl vědět, kolik se za tu zakázku dostává peněz. A tak to všem řekneme, vykecáme, tím pádem nemůžeme ukrást víc peněz, třeba jim dát jenom 20% z toho, ale my se o tom pobavíme a děláme úplně férově. To znamená, oni jsou potom velice spokojení, že mají takovou částku, která je dobrá, protože se pobavíme o tom, kolik je za to potřeba peněz, oni si řeknou svou sazbu na vteřinu a potom jsou všichni spokojení. A my jsme taky spokojení, protože z toho pak vylejzají ty dobré věci a potom pořád navazují a navazují. Takže my děláme těch animací čím dál víc, až možná nakonec budeme dělat animace pořád. Ale my teda pořád do nich kreslíme, do těch animací, nejsme jenom jako, že bychom do toho kecali, ale vždycky děláme takový animace, aby jsme to byli schopni nakreslit, a když nejsme, tak to dáme někomu jinému, ať si to udělá sám v tom stylu, jak to lidi chtějí. No a tohleto, jakožto ilustrátoři, se musíme pochlubit, že to je první knížka, kterou jsme ilustrovali. Protože spousta lidí, já když třeba doma... Celá knížka. Já když doma řeknu, že jsem ilustrátor, tak máma říká, tak mi přines nějakou knížku už, sakra, když ilustruješ. A já jsem jí 4 roky říkala, ale já neilustruju knížky. A tak jak můžeš být ilustrátor, když neilustruješ knížky? No, tak tohleto se teda po 5 letech spolupráce povedlo, že teda jsme ilustrovali. To zase ty kluci, možná vy, co sledujete Ziburu na Facebooku, jak jste zaregistrovali nějaký post, a to byla takový srandovní příběh, že oni ty kluci opravdu udělali to, co by se jako mohlo dělat, že se zeptali lidí, doporučte nám ilustrátory. Potom zprůměrovali komentáře, která ilustrátorská jména se vyskytla nejvíce v těch komentářích. Produkční Martin velice poctivě počítal a začárkoval tuškou. Zjistil, že tam dominují některých 7 jmen ilustrátorů. Všechno naši kamarádi. Potom těch 7 lidí obepsal. Náš mail, který jim přišel, byl natolik důrazný, že nedostali žádnou šanci vybrat si někoho z našich kamarádů, ale museli okamžitě druhý den zakázku přidělit nám, protože tam nebyla žádná skulina, aby ta knížka mohla proklouznout mezi prsty, aby Ilona mohla přinést mamce první ilustrovanou knížku Tomsky Polansky. A tak druhý den jsme se potkali, Ziburu z toho jsme do dneška neviděli, jenom jsme se s ním na chvíli potkali, ten se nezastaví, pořád šlapé ve svých děravých botech, a tak pořád vlastně jsme s nimi v kontaktu a pořád něco kutíme a připravujeme. Dokonce ten člověk teoretizuje o dětských knížkách a takových věcech, takže možná jednou i dětskou knížku uděláme. A teďka máma byla šťastná. Vznikla série. Pozor na tu první knihu, protože my jsme se teda uvolili, že k ní uděláme obal, protože si v nakladatelství moc přáli, aby byla krásná trilogie. To znamená, že jednou rozšíříme to plátno ještě směrem doprava. A takže v té první knižce jsou staré ilustrace, starý obsah, nový obal. V druhou knižku jsme dělali kompletní, tam je nevím kolik, dohromady 30 ilustrací. A
Tím pádem teďka je krásně ilustrované knížky. Co? Přetahuje sluky. Prostě máme čas dneska do 11, protože jsme zaparkovali ve Vaňkovce a v 11 zavírají, takže někdy za 10, 11 bychom měli pomalu končit, hvízdněte, když by bylo potřeba, aby nám tam nezavřeli vrátnici a pak neodjedem, budeme muset spát v Brně někde u tety. A u tety nemůžeme spát, protože teta nám dá rohlík se salámem a nejíme maso moc, tak bychom museli ho sníst, protože aby jsme ho neurazili, že když jsme tak po dlouhé době přijeli. No, tady povídáme. Tohle jsou ty sociální ty záležitosti, kdy tamhle to jsou ty výstavy lustr, tam dokonce je taková skulptura, jo, která se z té ilustrace dá taky vyprodukovat, když to dáte někomu, kdo se orientuje trochu v prostoru. A to je možná takový směr, kterým se vydáme jednou, že začnou přibývat ty věci, ty sošky. A určitě nás to tam táhne. Workshop na Ukrajině. V Kyjevě a v Bratislavě. Slovenská přednáška Pěšťany, tuším. Takže občas se ji někde ukážeme. Co to je tamhle nahoře? To je právě do toho Kyjeva, to letiště. Jo, to je letiště. Jsem musela jít sama, protože Luky musel zůstat doma a kreslet. No, mně se nikam moc nechce. Já se trochu bojím lítat. Občas někam letím, ale bojím se hrozně. Takže mě to připraví o život. Hodně. Víc než ten požitek z toho výletu. No, já nevím, asi jsme chtěli možná říct, že je dobrý, když máte pocit, že něco už víte v tom svém oboru, tak předávat to dál, nebo... Lukáš to tak dělá. Ne, já to... Doma, tak vyprávíš. Já se tím učím furt. Nejlepší, když něco neumíte a chcete se to naučit, tak je o tom mluvit před ostatníma. Oni si pak myslí o vás, že to umíte a tím pádem vzniká nějaké krásné povědomí a všichni říkají, jsou ty ilustrátoři. A pak se to najednou nějak všechno děje. Takže tak je o tom dobré mluvit. Vidíte? Ale já myslím, že asi možná ty, co studovali nějaký výtvarný obor, tak možná si pamatuju, jaký to bylo, když se ptáte svých spolužáků, kteří třeba ovládají některé programy nebo mějí nějaký větší know-how v určitém oboru na rady a na rady. A oni vám je nějakým způsobem nechtějí říct. Já nevím, jestli jste to zažili. Luky, ty si možná spíš už tenkrát radil tam všem ostatním animátorům. Ne, já jsem tenkrát čerpal, abych mohl čerpal. A já jsem chtěla čerpat a nějak jsem se nedozvídala. A pak jsem si říkala, tohle to je věc, která mě malinko štve a jednou se to hrozně to chci změnit. Že když se něco naučím a budu vědět nějakou zkratku, anebo prostě takovou tu nějakou vychytávku, tak hrozně chci, aby si to ty lidi mezi sebou sdělovali, protože pak se celá ta ilustrátorská obec všeobecně zlepší a všechno to bude prostě takový víc profesionálnější. To je taková pěkná věc, že dokonce se odvážili někteří lidé nám napsat, co používáme za štětce a jak děláme barvy. A my to řekneme, ale to je aby jsme to normálně řekli. No a ještě normálně pošlem. Jsme to vykecali. Pošlem štětce. A ty lidi byli rádi a dělají podobné věci jako my. A je to příjemný, protože my jsme vlastně... Luky, už nám to vypli, oni chtěli, aby jsme šli domů. Nevadí, je to v PDF-ku, je to v pořádku. Nebojte toho se. Nezastaví. Pohodě bez internetu. A, takže my velice rádi sdílíme ty zkušenosti, protože dokonce máme rádi, když někdo okopíruje naše věci. Ukradne třeba. Protože to svědčí o tom, že se jim to líbilo. Takže ty lidi to úplně dokážou perfektní. Takže my jsme se nehněvali nikdy, jo, na někoho, kdo by něco zneužil, nebo se to velice podobalo. Protože to je taková čest, že si toho někdo natolik všimnul, že to dokonce i použil. To i prodal sám. To je perfektní. Nádhera. No a tohle jsou nějaké naše poslední věci, že fajn, když nám zbývá čas jako na nějakou volnou tvorbu. Teď to je nějaká moje taková víc minimalistická část. Pro mě teď fascinují takový ty prázdný prostory. Tak si je kreslím. A Lukáše fascinuje mnohost.
vymýšlet. Kola. Kola. My jsme teďka hodně kreslili ty volné věci a s tím je spojená taková pěkná, jakoby pěkný proces další, který vlastně obsahuje to, že máme jednoho teď velice dobrého tiskaře, který nám tiskne. My teda hodně tiskneme digitálně, aby tam byla každý puntík, takže ten nejlepší digitální tisk, protože to síto přece jenom dělá trochu zrnko, tak aby tam byly ty štětce, co se nakoupí krásně a tak se s nima dobře pracuje. Aby bylo všechno reprodukované, tak tiskneme ve výborné tiskárně a vlastně to obnáší všechno to rámování a zase ta vůně toho papíru a ježdění do tiskárny na náhledy, takže my si to hrozně užíváme. Je to taková trošku jako riskantní záležitost, protože to, jako ty náklady jsou docela vysoký a nikdy vlastně člověk neví, jestli se tím trefí nebo netrefí, takže ty limitované edice někdy to zbyde, ale zatím máme teda moc dobrý zkušenosti, že se to vyprodalo normálně. Hlavně máme... Něco zbývá a něco ještě zase lomcovali na nás, že musíme udělat dotisk, tak jsme ještě dotiskli. Takže děláme třeba 20 kusů ty limitované edice. A teď já vykecám tu důležitou věc, že vlastně teď jsme tím, že hodně jsme začali s těmi volnými věcmi a hodně je to zájem a chcou si lidi pořizovat od nás obrazy a plakáty, tak jsme se rozhodli, že uděláme ateliér a že přestaneme pracovat z domu, kde se poflakujeme a užíváme si tam pohodu, takže budeme pracovat v ateliéru, takže, a teďka reklamní jako chvilka, Veverková 28 vedle Národní galerie, představte si, vedle Národní galerie vyroste konkurence v podobě prostoru 2x5 metrů. My dva tam budeme sedět. 15 metrů a zarovnaný místnosti a budou tam 4 nebo 5 plakátů na zdech, jako vlajková loď naší ilustrátorské kampany. A budou tam občas někdo chodit, pokud nebude stažená roleta a nebudeme se poflakovat doma. Takže tam můžete dojít za náma. Budeme mít takovou proměnlivou otvírací dobu. Nějaká bude napsaná na tom skle. Nebude to vidět, když bude zatažená ta roleta. Ale bude tam nějaká vývěska, takže když tam počkáte do druhého dne nebo někdy jindy přijdete. A nebo nejlíp skočíte na ten internet, tam to objednáte, domluvíte, ten plakát, tak my tam budeme a budeme tam u toho i pracovat. Jsou tam takový starý křesla, takže tam můžete i sednout a koukat na nás, jak chytáme ty barvy a kreslíme. Takže oficiální místo Tomsky Polanský po 5 letech bude ateliér na v ulici Veverkově. Veverkova 22. Veverkova 22. 28. Bude tam taková velká šibenice, tam je na tom domě. Zatím to vypadá děsivě, jo, protože to je šibenice bez vývěsky. Byl tam před náma nějaký tetovací salon, tak to tam ještě trošku smrdí dezinfekcí, ale a je tam taková velká šibenice na domě. Ale my na ní pověsíme nějakou pěknou ilustrovanou vlajku a bude se tam příjemně chodit, bude se tam linout vůně nějaké dobré polívky a takovou, máme 5litrovou flašku šampaňského od svatby. Takže tu tam přivezem a ty se bude popíjet první den, první hodinu, co tam budem. Ještě všichni děkujeme, Luky. Děkujeme! Tak já moc děkuju za super přednášku, děkuju, že jste přijeli, že jste vážili cestu a teďka nějaký prostor na dotazy, já vám pošlu mikrofon a nebojte se, zeptejte se. Já mám první dotaz, každopádně. Jak často se hádáte nebo jak moc si lezete na nervy? Je to harmonický nebo se rádi tak jako vědete do vlasů? My se nehádáme, protože Lukáš rozhoduje, já souhlasím, takhle to je prostě nastavený. My jsme se hrozně vychovali vzájemně. My jsme byli jaký namistrovaný smradi a potom jsme začali být čím dál víc tolerantní, až jsme vlastně zjistili, že je výborné spolupracovat ve dvou. Velice doporučujeme. Ještě k tomu jako holka kluk.
protože spolu nechodíme, nejsme manželé, normálně spolu spolupracujeme jako muž a žena a jde to. A nevyždíme si do vlasů a pěstujeme svou jakoby pokoru vzájemně. Docela to funguje dobře, protože my jsme velice fair s penězma, všechno je transparentní, není žádný problém, kamarádíme se, vymluvíme si díru do hlavy vždycky. Takže teď ještě budeme spolu do konce v ateliéru, víme, že to bude fungovat výborně. Je to krása, my jsme se ani nehádali nikdy. Ne, vždycky. Se to... To je hrozný. To je otrava. Na cvičně bychom mohli někdy. To je taková, a musíme se tam pohádat. Tam vyleju polívku na zem. Nějak se pohádám. Ahoj, já bych se zeptal. Ahoj. Jak to máte s termínama? S termínama. Stíháte? To je vlastně řekni. Asi věc, která je úplně... A potrpíte tou nemocí, kterou všichni ilustrátoři... Ne. To je právě asi to úplně nejdůležitější, když my jsme tenkrát chodili na tom Žižkově a řešili jsme vlastně, jenom tak polemizovali jsme o tom, co bychom chtěli dělat, kdyby jsme byli ty ilustrátoři. Tak už tenkrát jsme si říkali, že každý e-mail, který nám přijde, tak na něj odpovíme, což minulý rok se to párkrát tam proklouzlo něco. I letos párkrát proklouzlo. Dobře. Ale že na všechno odpovíme a budeme dodržovat termíny, protože to je asi, já myslím si, že každý, jak Lukáš nesnáší to klient, zadavatel, kamarád, nemá rád, když na něj tlačí v ostatní, že potřebují třeba právě ilustrace. A nebo víme, že se třeba jede do tiskárny a vy najednou to stojí na vás a vlastně vy jste ten to pomalý kolečko, tak to se nám neděje. A ještě k tomu teda musím říct, že my nejsme teda klasický úplně bohémové, že bychom vyspávali do 12 a chodili spát ve 3. Lukáš stává v 5 hodin ráno a kreslí dopoledne. A do večera, někdy do večera, ale většinou do odpoledne. A já zase vlastně i vykrývám takový ty večerní noční služby, takže my jsme vlastně... A jak se vám teda pracuje doma? Já teda pracuju z ateliéru už 3 roky. Vždycky mám s nějakýma grafikama dohromady ateliér. Jsem to myslel hlavně v souvislosti s nějakou takovou pracovní morálkou. Jo, ale to myslím si, že se to všechno dá vypracovat, anebo to musíte mít v sobě. A já na to musím pracovat, musím prostě mít jakoby někde jinde ateliér. Vím, že to na mě jako, je to jediná věc, která na mě funguje. A Lukáš, i když říká, že se válí doma, nebo válí na gauče, občas něco nakreslí, tak pěkně kecá. On má vlastně oddělenou místnost, kde má ateliér. Takže taky vlastně má má vlastně jakože ateliér, i když doma, ale vlastně jako chodí do práce tím, že otevře dveře do toho pracovního prostředí. Takové doporučení z tady ty zkušenosti je mít psy, protože my máme doma 2 psy a ty psy nějak udržují ten denní režim. To znamená, vždycky, když se jim chce kadit, tak se musí jít ven. My to máme stejně, takže... Přesně tak, takže to znáš. Ráno se musí ven, cvičí se prostě ráno, jde se psama. Velice důležitá ta morálka jako během dne. Já jsem takový hodně zásadový, já to dávám prostě. Ale je to někdy náročný, protože nabourají to návštěva. Nikdo nebere, že seš v práci, protože i když seš doma. Takže je to hodně o nějaký zásadovosti. A ty psy to tak jako krásně udržujou. Žena to krásně udržuje doma. Tam to neprojde, že se nejde na oběd. Ona taky dělá z domu, my jsme 2 freelancři. Takže oba 2 na živnostiach a oba 2 přesný pravidla. A ty psy se velice, velice 90% podílejí na tom režimu, protože předtím, když jsme je neměli, tak to bylo hodně rozbortící se. Teďka je to skvělý se psama. A když už je to poslední jako čurání večerní, tak to už je jako hotovo, už se jde spat. Takže tak. Tak jo, tak díky moc. Deadliny jenom jsou důležitý pro nás, protože když je ten deadline, my to vždycky děláme blízko toho deadlineu, takže něco udržuje to, že se to musí udělat. Takže deadliny máme docela rádi, ale vyhýbáme se velice spoluprácím, protože jsou to určitý lidi, kteří dodávají věci narychlo přes noc. Takže s nima neděláme. Protože máme rodiny, hodně makáme. Musíme odpočívat a nedá se ty noci a druhý dny se nedají zvládat.
My to jsme odřízli, báli jsme se trošku, že o něco přijdeme a vůbec jsme nepřišli. No, je to prostě pohoda teď. Akorát děláme s lidma, který zadávají měsíc dopředu. Já myslím, že vždycky je lepší říct jako ten reálný odhad, kdy se to odevzdá, než se jako přeceňovat a říct, nebojte, zítra v 8 to bude, když víte, že to možná nestihne, jako nemá cenu prostě riskovat na úkor té kvality. To neděláme, no, to neděláme. Jenom někdy, když přijde taková jako zakázka třeba od Zibury, jako taková jako vyloženě, kterou člověk chce dělat, tak tam nedáš vlastně šanci tomu, kdo ji zadává tím, že jsi schopný udělat i ten deadline. Protože třeba na těch 30 ilustrací bylo 14 dní. Takže prostě to byla jízda. A kvůli tomu jsme ještě koupili novou techniku a teda. Takže někdy je to výzva a ta je skvělá. A vyplatí se totálně zničit, protože to stojí za to prostě. Protože to prostě musí tak, člověka to tam tahne a musí to tak udělat. Není jiná možnost. To je paráda. Taky dobrý někdy. Další? Ještě někdo? Ahoj, já se Tomáš, ahoj. Taky ilustrátor a chtěl jsem se zeptat, když jste vegetariáni, tak co vaříte, aby vám ta příprava oběda neukousla moc z toho kreativního dne? Tak to je... Lukáš je vegetarián. To je, ale já to neříkám, že jsem vegetarián, tyjo. Já občas normálně sním maso, když vidím, že bych někoho hrozně urazil. Jo? Kdybych třeba přijel do Mongolska a neměli tam nic jiného, zařízli kvůli mě ovci, tak bych to snědl. A takže já mám spíš takový přístup, že když nemusím způsobovat utrpení, tak ho nespůsobím. Ale ve finále se všechno na světě vyváží vždycky. Takže zase mám tam nějaký otevřený, nejsem radikál. A strašně musím teďka pochválit, že mám doma takovou ženu, která vaří 3 hodiny, protože děláme indický jídla a vlastně máme indický přátelé a hodně žijeme takovým jakoby védskou filozofií, starou, hodně prostě to máme v sobě. A takže i ta příprava těch jídel se točí kolem toho, aby to bylo připravené dobře, aby to prostě poskytlo tu výživu. Takže veliký dík patří té ženě, mojí Margaretce, která je takový požehnání toho domu, protože ona se o všechno postará. Já jsem úplně jako nefunkční prostě zjev, protože já jenom makám na ilustraci a prostě ona všechno zařídí, takže ona je správná taková mama domu. Ona se o všechno zařídí, prostě to je paráda. A já odedřu to. Zase přinesu nějaký penízek domů. A ona uvaří bez masa. Takže já jsem lehkej a prostě paráda. Čau, chci zeptat, co Ahoj. Si myslíte o aplikaci Prisma, jestli znáte náhodou? Známe. Když to baví lidi, ať fotějí a retušujou, jak jim to jenom jde nejlíp. Ať když jim to dělá radost, ať dělají všechno. My s tím vlastně nemáme vůbec nic společného, ani jsme nenainstalovali, ani jsme nepoužili. Hodně našich přátel na Facebooku používá tady ty aplikace a jsou to takové fantastické věci, vždycky exploze a druhý den zapomene se a další aplikace a pokémoni a takové věci. My se docela vyhýbáme jako trendovým věcem, co se týče tady těch aplikací, ale zase sledujeme trendy ilustrace. Takže i víme o všech těchto věcech, o grafických, a hodně sledujeme jako designové weby. Takže máme přehled, co se děje v aplikacích, hodně Mac, co se týká Macu, ale radši sledujem ty ilustrátory a máme rádi Instagram, kde máme spoustu přátel a spoustu ze světa ilustrátorů. Takže moc neinstalujeme nic do našich iPhoneů, spíš koukáme koukadlama. Ale co nikomu nic nedoporučujem, ani nevnucujem, jenom naše ilustrace, když je potřeba. Takže Prismu známe, ale... Děkuju. Nemáme v telefonu. Nemáme názor. Nepoužíváme.
Já se ještě zeptám, vy jste říkali, že vlastně mailujete a skypujete, nebo že to děláte online, tak kolik procent z toho dne třeba vám ty maily jako zaberou? Vždycky ráno a no, jak to Luky vychází? Zežere nám to docela dost času a zežere nám hodně času papírování. Prostě vždycky, když se sedne k nějakým fakturám, my jich moc nemáme za rok, ale i tak... Smlouvy jako o dílo, když už se pak jakoby jsou smlouvy, nějaký nebo... Nějaký licence třeba, když se dělají, tak je to taková to otrava. Moc to neděláme rádi, ale protože nemáme jako tolik peněz, aby jsme si asi platili třeba účetní nebo produkční, která by se velice nám hodila. Respektive, my jsme ještě nepotkali osobu, která by byla takovým srdíčkem jako položená v těch našich ilustracích, aby nám mohla dělat produkci. Až někoho potkáme, opravdu kdo bude 100% přesvědčený, že za nás jako chce dejchat, tak bychom byli rádi mít produkci někoho, kdo bude vyřizovat maily, bude se starat o všechny finance, bude se starat o vyřizování výstav, předávání a všeho. To by byla nádhera, ale bohužel zatím mailujeme sami, takže my máme každý jeden projekt, každý vždycky se je art director určitého projektu, prostě se stará o ten projekt a ten vyřizuje. Asi tak. A já myslím, že vždycky jakoby to máme největší pohyb na tom e-mailování vždycky ráno a potom večer, když se to jakoby odevzdává nebo když se to nějak k tomu vyjadřuje a pak přesně každý si vede takový to, ty rozpracovanosti podává, jako posílat tomu klientovi skrz den. Ale jako asi je dobrý vždycky je jako na to prostě nejvíc koukat ráno a večer a když víme, že přes den máme něco, že stejně potřebujeme jenom kreslit, tak vypnout a... Někdy zapomeneme. Vždycky to ten druhý udělá, když tak. Přesně. A nebo nikdo. A někdy si zapomeneme a nekoukáme prostě dva dny na mail, ale ono to vždycky počká. Na vyřizování je celý život, tak to je pohoda. Tak to oni počkají. Teďka zjišťuju, že ty nekoukáš dva dny na mail, pane. Protože kreslím. Ty když víš, že nekoukám na mail, tak víš, že kreslím. To je pravda. Tak já moc děkuju a zbytek dotazů asi na baru, když tak. Děkuji moc ještě jednou, že jste přišli a ať se vám daří. My děkujeme. My děkujeme. Díky.